mého snu. Práce v každém případě pro mě díky oboru, v kterým profesně pracuji, velmi zajímavá. Ta hlava byla má chyba. První jsem mu udělal já. Kurz byl pro mě velkým přínosem. Jsem moc ráda, že jsem si to mohla vyzkoušet, protože už odmala jsem měla sklony k herectví a vždycky jsem herce obdivovala a díky tomu, že rodiče mi ten kurz koupili, tak jsem si to mohla vyzkoušet a musím říct, že to bylo vážně skvělý. Jsem ráda, že jsem se toho mohla zúčastnit a poznala jsem spoustu fajn lidí. Lidi v nahrávacím studiu Applause jsou velice milí, vstřícní. Co se týče té organizace, já musím podotknout, že samozřejmě s určitýma příkoříma člověk pracuje snáš, když má vedle sebe partu lidí, s kterýma se to podaří překonat a ta společnost, která realizuje kurzy dabingu, v podstatě vytvořila takovou periodickou rodinu, s kterou se stýkali a pracovali. Kdo by to pochopil? Ano, pravda. Potkala jsem tady výborný lidi, se kterými se velice rozumím. Kafe výborný, polívky skvělé, výborně se tu vaří. Takže když člověk je vynervovaný z toho, co vám vlastně říká v dabingu a tak dále, tak si může dát odpočinek při výborném jídle. Takže patří těm šťastlivcům, kterým se podařilo absolvovat kurzy dabingu tady ve společnosti Applause. A tím se mi podařilo se vlastně dopracovat k tomu, že jsem se spolu podílel určitou měrou na práci filmu Frank. Určitě do toho běžte, to prostě bylo to žužo. Kariéra v médiích, tak teď to bude kariéra.